Ahoj, dovolte mi, abych vás přivítal u nové série, nebo je to až tak dlouhá série, je to navazující série na Mafii 1. Tento mod, který je, neřekl bych amatérský, ale neoficiální, La Cosa Nostra, patří k Mafii 1 a můžeme se dát do hry služba prepana Castella. Já už jsem toto jednou hrál, ale moc si to nepamatuju. Takže město Palermo, 1938. Jmenuji se Charlie Luciano. Přestěhoval jsem se do malého skromného bytu v Palermu a to kvůli nabídce, kterou mi naservíroval Don Frank Costello. Pravda, tenhle byt není žádný luxus, ale já věřím, že svůj život změním k lepšímu. Frank má ve městě svého překupníka zbraní a navíc nedaleko mého bytu. Velkou část města ovládá mafie Dona Faranzaniho. No a tu menší část mafie Franka Costella. Samozřejmě, že Frank chce převzít pod kontrolu celé město, takže mi nabídl, že nějaká ta prácička by se pro mě našla. A hlavně, za slušný peníze. No a jelikož momentálně nevím o něčem lepším, kde si vydělat prachy, tak jsem jeho nabídku přijal. Zdvihni telefon. Jdu na to. Zdvihneme telefon. Prosím? Charlie, to jsem já, Frank. Mám pro tebe jednu trochu nebezpečnou práci. Potřebuji, abys podpálil jedno drahé auto, které patří majiteli autobazaru a je zaparkované v jeho podniku vedle plotu. Mám s tím týpkem nějaký nevyřízený účty, tak mu to chci oplatit. Ten autobazar by měl být večer zavřený a měla by tam být jen hlídka. Ale věřím, že ty to nějak zvládneš. A nezapomeň se stavit za naším překupníkem zbraní. Měl by už na tebe čekat. Jestli to zmákneš, tak tě čeká zasloužená odměna. Dobře, pane. Udělám to tak, jak chcete. Suproš, takže máme první prácičku. Jak jste si mohli všimnout, tak už je to... Je to taková jiná úroveň než Mission Pack, protože tady mají vlastní animace, dobře udělané. Tato část města, to možná i víme, kde je. Jo, tady je to... No, možná pokud jste se dívali na všechny díly Mafie, tak vám to něco připomene. Toto jsem opakoval asi 20krát tu misi. Nastoupíme do auta. A naším úkolem, nebo co jsem chtěl ještě dodat, je to takové... Fakt ten dubbing je lepší, ale není tu moc kvalitní hudba, takže... Pokud si myslíte, že je to v nízké kvalitě to video, tak není tady moc... To je blaho, není to jak moc vysoká hudba, teda kvalita hudby. Naším úkolem je zajít si pro zbraně za Fernandom Castellom, překupníkem zbraní. Jo, Castellom. Castelleho. Takže jdeme si pro zbraně, to je hnedka tady, že? Tady? Vedle? Někde tady, kde to mělo být. Já jsem si přesně nepodíval, jo, možná to bude tady. Tady ty dveře vypadají kvalitně, celkem. Ne. Tadyk. Dobrý. Oh. Zadí k autobazaru zabí chlapka, který stráží autobazar. Dobrá tedy. Hudba je taková potemnělá, ale tak toto v té Mafii bývá. Mohli tady dát možná nějakou... Jak jsme zvyklí z Mafie jedničky, tam ta hudba prostě seděla. Ah, tak jedeme dál. Nevím, kde vůbec teďkom. Pokud jste nehráli Cosa Nostru, tak vám doporučuju si určitě zahrát. Je to na hodně vysoké kvalitě. Je to hodně vysoké kvalitě. Jo, jinak není až tak velké to město. Ta ulička mi to jenom připomínala, jak jsem si vzpomněl, to je malinkaté. To je spíš taková čtvrtinka města, ale fakticky moc se mi líbí, jak to zpracovali. Jelikož já jsem vždycky měl takový sen si udělat vlastní pokračování Mafie. Možná se to ještě někdy vyplní, ale fakt respekt těm lidem, co to udělali. A zase, kde to má být? To je tento dům, ne? Já to možná mám obět. Used cars for sales. Sell? Použijte auto v prodeji. Jo, a my ho máme hnedka zabít, ne? Tuším. Vytáhneme zbraň a zabijeme ho. Bylo všechno, dostaň se dovnitř. Podpal laser zaparkovaný v plotu. Koho máme podpalit? Jo,
Lester. Dobrá, tady už jsem někoho viděl, jak tady je, a já nemám nadefinovanou klávesnici, takže chvilku. Prozatím to bude stačit. A tady Ježiši! Tak ten byl teda dobrý. Druhý pokus. To vůbec nevzrušuje, že jsem tady na něj vytáhl zbraň. Já si vezmu tu jeho. Zámek spadne, já si přepiju, otevřu bránu a jdu se podívat, kde je ten další parchant. Tam už vůbec nevidím ty jeho nohy, bych ho mohl... Jo, tam je. Bylo by fajn ho nějak rychle, efektivně a bez toho... Jo, jasně, to bylo dobré. Si vezmu tu jeho zbraň, nebo nevezmu? Vezmu, super. A jo, to je vončo. Tady mám molotov koktejl, takže ho jen hodím pod to auto. Jo, trefil jsem se a vrať se spať domov. Super, takže to dělali Čechoslováci, nebo jako Češi a Slováci, kurňa. Což je fajn, spolupráce. Jo, co tam to auto bouchlo, to já jsem si říkal, co se to za mnou žene. No a teďkom už jen se vrátí domů, můžeme si prohlédnout město. Bude to zřejmě asi delší díl, jelikož bych to chtěl hodně... projet, ne, omezovač nechci, abych si chtěl spíš změnit kameru. Jo, já jsem držel vůbec tlačítko, jen ty konej. Omlouvám se, omylem jsem to vypl a všiml jsem si, že byla hudba nějak moc nahlas. Tak jsem se ji pokusil stlumit, jenže opravdu úplně na minimum. Tyko například já téměř nic neslyším, no doufám, že už je to normální. Nebylo to úplně extrémně nahlas, takže pohodě. Je to teď zajímavé, takový koutek města. Hej, pořád policajti, počkat, já vidím tady vzadu. No, já už vystoupím z toho auta, tam doběhnu mnohem rychleji, než kdybych tam dojel. Tak, to je vlastně poslední mod, který budu hrát, pak už si dáme extrémní jízdu. Jsme tady u nás doma. Vyhlídka na vraždu. Tak na to se opravdu podíváme. Zase telefon, druhý den ráno. Budu to tlumočit, teda překládat. Ano, tlumočit. Máme přesně 7 hodin a 10 minut. Podle hodin. A zvoní nám... Ne, nezvoní. A nám nezvoní telefon, tak co máme dělat? My někomu zavoláme. Zdravím, Charlie. Tady je Costello. Tak jak to vyšlo s tím autem? Udělal jsem to tak, jak jste chtěl. Jen jsem měl menší problém s lídači, ale nakonec jsem to zvládnul. Výborně, já věděl, že je na tebe spolech. Ale teď mám pro tebe ještě jednu práci. Zajeď za mým překupníkem zbraní a on už ti řekne co a jak. Dobře, pane, zajdu za ním. Super. Zajdi za Fernandem pro informace. Tak jdeme ven. Tady máme auto, které, no ano, vezmeme si ho, bude to lehčí se tam dostat. Jinak mě celkem zaráží, jak říkají tomu, já bych mu říkal Castello. Castello, prostě to tak zní, tak dobře. Oni mi říkají Costello a nevím, jestli je to úplně správně, možná jo, možná to říkám špatně, ale já mu budu klidně říkat Castello. Jinak jsem opravdu zvědavý, jak to bude dlouhé, už si to vůbec nepamatuju. Já jsem kdysi byl tak šťastný, že jsem to projel několikrát hnedka. A už si to vůbec nepamatuji, tak. Zdravím. Prý máš pro mě nějaké informace o dnešní akci. Ahoj, Charlie. Je potřeba najít a zabít jednoho chlapa, který donáší spoustu informací o našich obchodech Donu Faranzánimu. Řekl bych, že právě dnes máme jedinečnou příležitost ho udělat, protože dnes plánuje odletět pryč z města. Jeden Costelleho informátor zjistil, že byl dnes i z jeho kumpány dát na hrob své zemřelé ženy kytici a zapálit svíčky. No, tak to vypadá docela nebezpečně. Ale za ty Costelleho slibovaný prachy to riziko určitě stojí. Jde se na věc. Tak koukej, dostaň se na střechu budovy nedaleko Cintorína. Cintorín je myslím, že hřbitov. Asi ano. Zastřel zo střechy Faranzaniho informátora, který je na hřbitově. Dobrá, takže tato mise vám může možná i něco... Jo, tam to je, já jsem se musel zorientovat, kde je ten křížek a kde jsem já, vzhledem k němu. Dobrá, takže toto vám může trochu připomínat misi z Mafie jedničky, jak jdete na tu starou, do té staré věznice a musíte na tom Little Islandu odstřelit toho nějakého primátora, toho města nebo tak něco. Tak, před náma je hnedka Cintorín,
ale my musíme na věž, protože máme odstřelovací zbraň. Já jsem si teďkom vzpomněl, že nemám ještě nastavený odstřelovací mod, který si teďkom nastavím. Hotovo. Teďkom nahoru na tu věž se budu muset nějak dostat. Nebo na věž. Asi tam nahoru. Tam není dočetlá textura, nebo možná ani udělaná, tam není. A jakom vůbec nevím, jo, tady, super. Možná nás to tam portne, že jo? By bylo super. Jo, jsme tady k nahoře, tady k nějaký borec. Mu to nebude vadit? Nedaleko cintorína zastřel. Jo, tam je někdo. Počkat. Jo, já tady musím ještě vymátit. Kámo, dobrý, super. Tak toto se fakticky nečekal. Jsem myslel, že jste nevinní přihlížející. Dobrá, tak snad se mi nějak nevylekal. Teďkom si to přiblížím. A tam to je Don Faranzany. Jo, toto je Faranzanyho informátor. Jak to, že nejde střet? Jo, já se musím předbít. Takže počkáme chvilinku. A je mrtvej. Ne, není. Pořád není mrtvej? Jak ho mám zabít? To se celkem zkomplikovalo. To mám rád. Jo, dostřelím tam. A je mrtvej. Vrať se zpět domov. Vrať se zpět domov. Slovenština je opravdu krásný jazyk. A hlavně, když s ním mluví ženy. Nebo ženy, dívky. To mám fakt rád. Tady máme super auto, které nemůžeme bohužel využít. Tak my využijeme naše autíčko a já se vrátím domů. A jsem doma. Nečekaná návštěva. Už víme, co máme čekat určitě. Neskor. Za chvíli? Tuším, že za chvíli. Někdo nám klepe na dveře. Hned jsem tam. Proboha, co? Kdo jste? Jmenuji se John a jsem osobní strážce pana Faranzanyho. No, to je mi jasný. Věděl jsem, že mi to jen tak lehko neprojde. Don Faranzany nemá rád lidi, kterým ukazují biznis s podporováním aut v jeho čtvrti a zabíjení kamarádu. Pan Faranzany ti vzkazuje, že jestli se k němu přidáš, tak tě nechá naživu. Dobře, dobře, kamaráde, půjdu s tebou. Ale schovej tu pistoli. Víš, nerad dělám biznis pod tlakem. Neřekl bych, že by Costello zjistil, kam tě vezmem. Teď půjdeme do jedné staré pivnice poblíž našeho baru, kde přijede taky pan Faranzany. S kým zajímavé, jak se nechal rychle náš hlavní hrdina přesvědčit, ale ano, když na vás míří zbraň, tak všechno dej rychle za chvíli. Nebo za okamžik? Neskor. Starý pivovar. Jsme spoutaní. Dva chlapci, jakoby... Zdravím tě, Charlie. No, moje jméno je Faranzano. Asi ti už Costello o mě něco povídal. Můj záměr je převzít Costellovy podniky a taky celé město. Costello je jediný, kdo mi překáží v tom, aby jsem se zmocnil města. Trochu jsem si Costella oťukl a přišel jsem na tebe. Charlieho Luciana, Costellova nového člověka. Vidím, že si nám podpálil auto v autobazaru a zabil jednoho z našich nejlepších informátorů. Jak chceš, aby jsem tě nechal naživu, tak mi slib, že budeš se mnou spolupracovat a tak se postavíš se mnou proti Costellovi. Jak odmítneš spolupráci, tak můj osobní strážce John ti už dá dostatečnou lekci na to, aby si rozmyslel, jestli se mnou budeš spolupracovat. Táhni k čertu. Dobře, jak chceš, já ti dával možnost a ty jsi ji zahodil. Johne, rozvaž ho a postarej se o něho. Jestli bude chtít spolupracovat, tak ho nech a zavolej mi. Měj se. Ty taky, Charlie. Doufám, že se ještě uvidíme. Velmi zajímavý verdikt. Velmi zajímavá čeština. Taková mafiánská. Jak chceš. Charlie, tak jestli budeš připravený zpívat, tak řekni, abych tě nezabíjel zbytečně. Ty blaho, tam jsou všichni takový dost milí, takové milé hlasy.
Zbíjí Frankensteina bodyguarda, zober mu zbraň a kluč od dverí, olala, oma pálku a já mám jenom pěsti. A i tak vyhrávám, to je štěstí. Takže drtíme ho celkem, ne, tak teďkom drtí ho nás, nejde tak ještě nějaká náhodou. Já bych si klidně opíďo vzal pálku. Ale tak my ho zmakneme i tak, je to jenom stará opice, teda stará. Ne, on měl tak milý hlas, to bylo až neuvěřitelné, ale my si ho drtíme, poslední 6, poslední 3 životy a je mrtev. Promiň hochu, uteč, preč, krysa za sudmi s pivom. Tak jo, tak já se kryju za sudmi s pivom. Jo, a tak to on to myslel. Já jsem fakt, to je muška, co? Teďkom, pumpovací brokovnice, s ní to půjde, co ke vhodě, jo, tady je sud s pivem. Jo, a oni mě můžou přes ten sud dostat, ne? Nebo nemůžou, to je zajímavé. Velice dobré, velice. Vezmeme si další náboje, vystřelíme náboj, tak to si já přebijím. Nechám si dobít, jasně, že tady je další. Přes dveře, chlapče, co tu děláš? Zase jsem zde a zase jdu bojovat s tím příšerakem, který neumí ani boxovat třeba. Jsme v nějaké místnosti, tady už možná bude i venek. O ano, nebylo to až tak těžké, útěk, město. Tak se krásně ukradni auto a vrať se zpátky domů. Tak já tady ukradnu toto auto. Jo, počkat, nastoupit jako řidič. Já to nemusím držet? Ano, musím to držet. Dobrá, budu to držet, nikdo po mně nejde. Což není až tak na škodu, že jo? A teďkom se vrátím domů, zřejmě žádná honička nebude. A o mě už to neukazuje, kde mám dům, což je celkem špatné. Ale test to možná i nějak dostanu. Tady je ten, jo, ten starý, ten, jak se to říká? Počkat. Tady je Cintorin, jo, jedu k Cintorinu. Jo, tak mi ukazuje mi to, kde je dům, tak já se tam dostanu. Druhý den ráno. Na druhý den mi zavolal překupník a řekl, abych se za ním stavil. Tak jsem tam samozřejmě šel. Zdravím tě, Charlie. Dobře, že jsi tady. Faranzány přišel na toho informátora. Ale nestihl jsem tě včas varovat před jeho lidmi. Ani nevíš, jak se mi ulevilo, když jsi zvedl telefon a ozval ses, že jsi naživu. Myslel jsem, že už je po tobě. Jasně, málem jsem tam zařval. Ale problémům není zdaleka ještě konec. Jeden z našich informátorů zjistil, že Faranzányho lidé se domákli, kde se kostelo skrývá, a našli ho. Odvedli ho prej na nějakou starou farmu někde za městem. Charlie, musíš ho zachránit, jinak je to náš konec. Tak to vypadá, že se nás chce Faranzány definitivně zbavit. Neboj se, já se o něj už postarám. Hlavně si dej pozor, aby tě nedostali. A kudy se jde na tu farmu? Zajdeš k městskému hřbitovu a najdeš cestu do lesa. Pak už jen půjdeš po cestě, dokud neuvidíš takovou starou dřevěnou chatrč. Nikde tam by měli kostela držet. Tady si vem ještě tenhle revolver. Hodně štěstí. Díky, měj se. Vezmeme si revolver a půjdeme. Takže měj se, najdi cestu k staré farmě za městem, zachraň Franka Kostela, kterého unesl Faranzányho mafiáni. Unesli. Jinak omlouvám se za můj hlas a tak, ale bohužel, nebo bohužel, no a pravdě bohužel poměrně musím se učit na přijímačky na vysokou školu a na maturitu a věnuju tomu vlastně veškerý můj volný čas. A který mi zbyde na natáčení, tak to je většinou třeba v pátek před nějakou akcí, no a tak to jsem celkem ve spěchu, do teďka jsem spal, abych se konečně odpočinul. Tak tady je ta naše cesta k té staré, opravdu tady? To nebylo až tak daleko, tady už bude to, jo? Ne, tady je hřbitov, tady je nějaký typek, který čurá. Prase, ale co tady dělám? Jdi pořád rovně? Máme jít tady rovně? Věnec? Já vůbec nevím, co to, jo, tady možná, jo. Velmi zajímavý. Ano, Šauzy na to přišel hodně brzo. Vyjet na starou farmu. Jo, to jsem chtěl říct, že se tak jmenuje. Stará farma. Najdi Franka a zachraň ho. Jasně. Kde je Frank? Jo, tady někde.
tady je auto. O, holuby, to jsem nikdy neviděl, to bylo pěkné. A tady je nějaký zlobivý chlap, který už není. O lala, ježiši. Má to tu jiné zvuky, ty zbraně občas. Třeba to jsem v životě ještě neslyšel, tento zvuk. Ty bláho, ale tak ten mi celkem dává na prdel. Musíme mu to vrátit. Haha, revenge. Dobrá, vezmu mu tady tu jeho... Oh, Colt, ne, počkat. Já chci, ano, Thompsona chci. A tady nejspíš nikdo vevnitř bude. Starý ten, Boiler. Ten je dole, ale my už máme málo životu, to bych chtěl nějakou lékarničku neopakovat misi. Jde tady někdo? Ano, byl tam. Jak jsem dobrý věštec. Tak o moc víc se mi toto nepovedlo, tento průchod. Tak když do mě někdo hnedka začne... Ano, jak jinak. A sakr blén. Aktuálně mám 100 životů, což je velmi dobrá výchozí pozice. Teďko ho tady zkusím složit. A má to, co mu patří. Teď on tak bude ten s tou pumpou. Je to asi nejhoře udělané a proto udělám starý trik z mafie. Moc se to nepovedlo. Toto se celkem povedlo. A taky to dostal. Šmejd jedna. Tyto dveře nejdou otevřít. Tyto dveře jdou otevřít. A tady na nás hnedka čeká překvapko, blbec. Tady už nikdo není a je tady Don Faranzani. Teda Castello. A je po všem, pane. Máme štěstí, že to dopadlo takhle. Mohli jsme tu klidně oba dva zařvat. Díky bohu, že jsi tady, Charlie. Myslel jsem, že je to můj konec. Půjdeme lesem až k mému autu. Dobře, Charlie. Ani nevíme, co by bylo nebýt tebe. Asi by to byl už náš konec. Radši odtud vypadnem, než sem dorazí další lidi. OK, jdeme. Tak rychle dlouhým lesem projdeme až k našemu autu. Vyhled na starou farmu. Děkuji ti, Charlie. Hey. Zachránil jsi mi krk. Máš docela odvahu. Teď mě ale prosím odvez za naším překupníkem. Probereme tam spolu určité věci. Ano, pane. Hned tam budem. To je poměrně dobrá ironie osudu. Ode Svenka k Fernandovi. Jak teďkom jedeme s pohřebáckým autem a měli jsme zachránit našeho šéfa. Vypadá, jako bychom ho nezachránili. O, jede za náma nepřátelské. Olala. Děkuji ti, Charlie. Nevychytané. Zachránil jsi mi krk. Máš docela... Teďko jim poměrně úspěšně ujíždím. Co to bylo? Jo, uf. To je střih, ne? Ne, není to střih? Je to střih. Bon appetit, Johnny. Já jsem Johnny. Oh. Jak vidím, tak Faranzani zkouší, co si necháme líbit. Tohle už překročilo všechny meze. Jeho lidi už převzali pár našich podniků. Je na čase něco podniknout, dřív než se nás všech zbaví a převezme město. Co podniknem? Bylo by zbytečný chtít ho zabít, protože na něj dohlíží jeho osobní strážce John. Dokonce má na starosti i jeho podniky. Faranzani ho vykoupil z vězení a je hodně nebezpečný. Bez něj by byl Faranzani tam, kde ho chceme mít. No, už jsem ho asi jednou potkal, pane. Ale naštěstí mě podcenil. Co budeme dělat? Jeden můj dobrý informátor zjistil, že ten zabiják tráví hodně času v baru Dona Faranzaniho. A když ho zabijem, tak zbavíme Faranzaniho jeho nejlepšího člověka, který nás připravil o pár našich podniků. To zní trochu riskantně. Normálně je problém dostat se do jeho baru, protože v baru je dalších 10 chlapů a venku další. Bylo by to zbytečně těžký, ale já jsem vymyslel plán, jak se tam dostaneš tiše, aniž by tě viděli jeho gangstři. A jak? Oni mě už znají. Budu mrtvej dřív, než stačí vytáhnout zbraň. Nejprv si vezmeš nůž a zajedeš k autobazaru, který by měl být dnes otevřen. Venku bude asi hlídač, toho se zbavíš a pak tam někde najdeš nějaké pracovní oblečení. Převlečeš se do montérek a zajedeš k baru. Myslím si, že by ti jako dělníka neměli hned poznat. Až se dostaneš dovnitř baru, tak najdeš toho zabijáka a odstraníš ho tím nožem. Někde na nějakém tichém místě, kde tě nikdo neuvidí a neuslyší.
a pak rychle vypadneš pryč, dřív než tě odhalí. John obvykle sedává sám u stolu, někde v zadní části baru. To je fakt dobrý nápad, pane. Doufám, že to vyjde. Dobře, jdu na věc. Držte mi palce, pane. Tyjo, tak vyčerpávající, to jsem fakticky nečekal. Ve zkratce, zajdi do autobazaru, najdi tam nějaké pracovní oblečení. Super. Kde je ten autobazar? Jinak to je taková poslední mise tohoto dílu, jelikož už tento díl je dost dlouhý. Já si myslím, že poměrně je nudný, ale příběh, dívejme se na toto. Já se poměrně těším na tu extrémní jízdu, i když i ta kosa Nostra je dobrá, ale to by si měl každý asi zahrát sám. Ale to zase neříkám, abyste sami nedívali. Dívejte se. Z toho budou tak maximálně 3 díly, bych řekl. Takže nemusíte mít vůbec strach. Tak jdeme si teď pro monterky, nebo pro co? Pracovní oblečení. Jasně, jaké monterky. Vystartuje tu někdo po nás? Máme úplně prázdné ruce? Máme Colt a nůž. Super, aspoň něco. Tak, kde tady kdo bude? O, tady je nějaký pán, tak se ho zeptáme. Ten nám neodpoví. Super pán. Jo, tady jsou jen tak nějaké monterky, tak ty si vezmem. Odcizíme je. Ale tak to je jedno. Tak zabijeme lidi, nějaké monterky, to vůbec nevadí. Tak ten se převlíká nějak dlouho. Zbav se strážníka, ukrodni z autobazaru starý červený Ford. No tak teďko nevím, co je z toho starý červený Ford. Jestli tuto nebo tuto. No každopádně musíme tady zabít čašu. Tak. A já vezmu asi toto. Tak je toto Ford? Ne, tak to není Ford, škoda. A tak jo. Nebo ne? Dostaň se do Faranzaného baru. Zabij nožem Faranzaného zabijáka, který je na obědě. To jsem zvědavej. Jo, už to jede, super. Toto je moje jedno z nejoblíbenějších aut tady v Mafii. Ono vypadá úplně odporně, to vypadá jako nějaké mimino s těsně velkou hlavou. A tak vypadá to roztomilé celkem. Teďko, no není to až taková štryka, ale je celkem fajn, že kdyby to bylo v normálním městě z Mafie 1, City of Lost Heaven, tak by to bylo fakticky hodně náročné na čas, ale tady to všechno je takový kousilinek. Takže dostaň se do Franzeho baru, zabij nožem Franzeho zabijáka. Samozřejmě musíme schovat zbraň. A takže znělo to zadání té mise? Nemá být na záchodě? Ne, na záchodě nikdo není. Kde bude? Musíme kuchnout nějak. Nějaký problém? Ne. Není to on? Jo, to je on, co? Teďku si dám píčko, nůž. Můžu ho normálně tady podříznout? Jak je udělal kombičko? Vrať se spat Frankovi. Dobrá. Jo, máme tady naše super auto. Celé červené. No a vrátíme se zpátky za Frankem. Jo, za Faranzanem. Vrať se zpět k Frankovi. Frank, to je ten s těma zbraněma, že? Já to nějak moc nestíhám sledovat. Doufám, že vy ano. Je tady hromada aut na té mapě. Ale je to fakt takový krásná čtvrt. Člověk si řekne, jak se to lehce vytvoří, ale je v tom alchymie. Pokud by někdo z vás znal ještě nějaký mod, tak mi určitě napište. Už bych ho nejspíš netočil, ale určitě bych si ho zahrál. Ne, já jedu blbě. No a já to střihnu. A dostal jsem se zase tam. Vyhlídka na krádež piva. To je krásné. Večer Charlieho byt, ale to už nás nezajímá, jelikož vyhlídka na vraždu, blablabla. No a nějak se tam prostě dostanu. Mějte se krásně, doufám, že se vám alespoň trošilinku tento díl líbil, opravdu slibuji, že to nebude delší než 3 díly, ta kosa Nostra, tak pro ty, koho to nebaví, tak si klidně počkejte na extrémní jízdu. Já se pokusím udělat příští díl už v takovém lepší kvalitě, dneska opravdu já jsem se učil jenom fyziku a matematiku celý večer až do rána, do někdy 4 hodin, vstal jsem pozdě, teda brzo a hnedka jsem teďkom šel točit, takže tak, pochopte ty podmínky, mějte se krásně, zapařte si Mafii, jelikož je to nejlepší hra podle mě, a mějte se krásně, já vás zdravím, teda loučím se s váma a ahoj.